Tak Jasulka tvrdošíně odmítá jít domů. Tady si lehnul před branku a myslí si, že mě donutí, aby jsme šli ven, ale dneska už jsme venku byli. Hodinu jsme chodili na vodítku. Jasulíčku, pojď. Pojď domů, Jasulko. Pojď. Pojď rychle. Jasulí, pojď. Já ti něco dám. Já něco mám, pojď. Pojď, já ti něco dám. Já něco mám dobrýho. No jo, mám něco. Ano, pojď. Něco mám. Tak pojď rychle, utíkej domů. Já něco mám, na tohle toho vždycky urvu. Protože on už rozumí slovu mám a dám. Takže budu zase muset vyndat nějakou mlsku a abych ho nezradila. No tak, kam zase mažeš? Jež, já ti dám, žádný takový. Nikam. Stačí ty bobky, co mi tam uděláš, když tady nejsem u tebe. Pacholku. No jo, hezkej seš, jezevčíček. Klasický posed, no hodnej pejsek. Počkej, koukneme se na tu tvoji čuminu. No, chlupatový máš krásně, ano, no, ty jsi fešák. Ty jsi takovej fešulka můj. Ano, tak pojď zase spát, pojď, já tě pustím na pec, pojď. Jasíne, necháš tu pantofel na pokoji, ty lumpe jeden. Co to tady vyžvejkáváš? Ty mi do toho děláš další jasíčku. Teď se stydíš. Jo, teď se stydíš. Lumpiku jeden. Co to bylo tohleto? Jasulko, co to bylo? Ty mi tady takhle ordinuješ s botama? Nech tu botu na pokoji. Jasíku, ty vostudo jedna, teď dělaj, že si koušeš packy, viď, no? Syčáku. Ježíš, on chvilku neposedí. Odnes jí tam, odnes. Jo, houby z octa. Nej to sem, nech to bejt. Lumpe, jeden. Se na mě čučíš jak puk, Jasíku. Koukáš na mě jako puk. Ale moc dobře víš, o čem mluvím. Jasulko. No jo. A tady je prosím Jasíček při práci. Díra, která tady zůstala po krtinci. A Jasíček prostě si myslí, že toho krtka vyhrabe. No pracuj hezky, pracuj. Jasíčku, pracuj, ať ti zesílejí tlapičky přední, no. Hezky pracuj, ano, šikovnej pejsek. Je tam, myšička nějaká, krtek je tam. Krtek je tam. Rychle pracuj, pracuj, pořádně pracuj. Jasíčku, makej! Já na tom makám, já na tom dělám a ono pořád ne a ne a ne. No jo, no rychle, makej, pracuj! No makej, to je děura, pane. Jeď! Už je to, už seš celý umatlanej, pojď. Jdeme někam jinam zase, pojď. Jasíku? Jasulko? Jasí? Jasulo?
tak. Ne, jedeš odtuď? Jedeš odtuď, jasičku? Mazej, žádný kameny nebudeš nosit. Utíkej. Ne, jdi. Odjeď, šup, rychle. Jasíne, ty lumpe jeden.